začínat, já požádám na úvod domácího pana rektora, aby nás pozdravil. Dámy a pánové, večer. Jmenuji se Všíma, jsem rektorem Vysoké školy Cefro Institut, což je již 11 let existující vysoká škola, která, jak rádi říkáme, žije nejenom v učebnách, ale i mimo ně. A proto jsem hodně rád, že dnes můžeme být tím, kdo hostí vzpomínku na Tomáše Ježka. Dovolil bych celkom se říct, že Cefro Institut je téměř takovou ježkovskou institucí, protože my tady na vysoké škole vyučujeme na rozhraní ekonomie, politické filozofie, práva. A u nás nyní studuje nějakých 700 studentů domácích, asi 60 studentů zahraničních z 25 zemí světa, od Ameriky po Indii či Singapur. Tomáš Ježek a jeho dílo je provází od jeho příchodu do Prahy na začátku 90. let, kdy se nejprve dostala ještě ve strojobyse do ruky kniha Friedricha Gustava von Hayeka Cesta k nevolnictví, kterou Tomáš Ježek přeložil. A zde přítomný docent Jiří Švarc vítal, abych s ním přečetl, a tím začal na ekonomické vzdělávání, za což jsem mu vděčný. S Tomášem Ježkem jsem se potkával v 90. letech na akcích liberálního institutu, kde jsem působil. A jsem hrozně rád, že jsem následně po přelomu tisíciletí mu mohl nabídnout místo člena na katedře institucionální ekonomie na národohospodářské fakultě Vysoké školy ekonomické, kterou jsme zřizovali. Tomáš Ježek byl prvním, za kterým jsem šel, protože jeho přístup k ekonomii bylo něco, co jsem chtěl mít na blízku. No a dnes jsme tu, abychom na Tomáše zaspomínali. Já jsem hrozně rád, že se tato událost koná a že máme takové panelisty, kteří na Tomáše Ježka zaspomínají. Přeji vám hezký večer. Já moc děkuji panu rektorovi, že nás uvítal tady na své domácí půdě. Něco malinko už řekl, to znamená, dovolte jenom organizační věci a tady pan technický, jmenuji Jan Hamrský a jsem tady moderátorem za pořádající Institut pro politiku a společnost. Budeme si, je to vzpomínková akce na ekonoma Tomáše Ježka, na ekonoma, učitele, politika, překladatele, který je jedním ze symbolů privatizace. Víme, že teda zemřel v listopadu loňského roku a pokud teda já jsem to sledoval, tak rodina se přála, podařilo se jí to udržet teda v rodinném kruhu, takže vlastně nikde nebyla ani parté a nebyla možnost, což třeba mě osobně bylo líto, že nebyla možnost se osobně s Tomášem Ježkem rozloučit. Předpokládám, že dnes nebudeme tady nějak úplně pohřební, ale spíše budeme vzpomínat na to s ním spojené, na to aktivní, ať už v oblasti překladatelské, kde, tak jak už pan rektor to zmínil, myslím, že nás mladé po revoluci zásadně ovlivnili překlady, jeho překlady některých textů, třeba i nasměřovali někam k liberálně konzervativním oblastem. Já jsem se dneska díval do přehledu v knihovně, takže jsem objevil teda 11 knih, kde je autorem a samozřejmě kromě toho vyšly některé rozhovory a myslím, že asi ta nejslavnější kniha byla taková polooficiální, Budování kapitalismu, která vlastně tím, že byla trošku kontroverzní, že byla osobně postavena, kde Tomáš Ježek se vyjadřoval k řadě osobností reforem. Viděl jsem dneska, že snad poslední rozhovor s Tomášem Ježkem velkým, 20-minutový, byl na DVT v březnu 2015. Takže je možné taky tohle si hledat. Teď jenom technicky, naši panelisté, tak jak je tady máme, já za chvilku představím, budou mít nějaký těch úvodních předtím na 5-7 minut, aby řekli, co mají na srdci k Tomáši Ježkovi, nějakou svoji osobní zkušenost, nebo to, co si myslí, že třeba o
Tomáši Ježíkovi vlastně nám tady zůstává, v čem nás všichni ovlivnil. Předpokládám, že ta dnešní diskuze nějaká specifická, nebude nějak moc politická, když jsme se tady přijeli, což by obecně u diskuzí asi díky mě, ale mě se to neúplně hodí. Samozřejmě v sále jste mnozí pamětníci osobní Tomáš Ježka, takže bude i prostor pro vás v té druhé části. Ještě tato diskuze je natáčena, jste to věděli, ale čerstvení po skončení akce tady bude také k dispozici. Bohužel dva pane jste se omlouvali z pracovních důvodů, že bude jenom dřív, tak já je taky předu, abyste s tím trošku počítali. No, nebudu to dlouho zdržovat, tak řeknu jenom asi nějaké tři údaje, které jsem chtěl říct. Tomáš Ježek se narodil v březnu roku 1940, to znamená, že mu tady bylo 77 let. Vystudoval ekonomii, tak jak jsem to pročítal, ten životopis, tak zvažoval tu medicínu, ale rozhodl se pro ekonomii. Samozřejmě byl ministr privatizace, to všichni víme, a víme také, že byl i takovým dost svéhrázným v politice se pohybující osobou, poslancem předsedou rozpočtového výboru. Kandidoval bohužel neúspěšně dvakrát do senátu, protože si myslím, že to byla osoba, která se možná ani narodila pro to, aby senátorem byla. Já jsem se podílal v té jeho kampani v roce 2004 a byly to krásné měsíce, kdy jsme tu kampaň bohužel neúspěšnou dělali spolu. Takže od té doby jsem se s ním já od roku 2004 potkával více. Takže to je takový osobní vstup. Dovolte ještě k institutu. Institut pro politiku a společnost je liberální syntén. Snažíme se dělat nejenom akce úplně aktuální, ekonomické volby různé, které jsou ve světě, ale i právě trošku témata širší, což je třeba ta dnešní akce, nebo otázky související s právním řádem. V říjnu jsme dělali diskuzi 25 letů ústavy České republiky, kde hlavním hostem byl Pavel Rychetský, předseda ústavního soudu. Teďka největší naplánovaná akce 15. února, když se nás pozval 15. února, určitá konference o digitalizaci. Máme tady mezi řečníky předsedu správní rady institutu, takže co do institutu. Každopádně to je rád, když budete sledovat ty akce, protože si myslím, že se daří do té diskuze z pozice institutu přinášet nějaké zajímavá témata. Někteří z přítomných bývají hosty některých těch panelů. Slovo prvnímu řečníkovi, my jsme se nějak moc nedomluvili na pořadí, ale jestli pánům to nebude vadit, tak já bych to teda dal po pořadě tak, jak sedí, protože si myslím, že nějaký jiný klíč tam úplně najít by bylo obtížné. Takže jestli bych mohl požádat jako prvního Jana Chlánčka o jeho úvodní předek. Já jsem to trochu teda nečekal, že bude první, myslel jsem, že to budou lidi, kteří znali Tomáše Ježka ještě z 80. let, který tady samozřejmě na tému jsou taky všichni. Skoro. A já bych možná ještě na úvod taky jenom řekl, že debatu, jak vidíte, pořádáme ještě s liberálním institutem, který tady představuje Jiří Švarc, takže je to naše společná tedy akce. A celý institut také je partnerem samozřejmě, protože se nachází v jeho prostorech a bývá hostí nás tady. Ještě bych taky rád řekl, že já jsem napsal takový článek do Lidových novin a napsal mi potom mail syn Tomáše Ježka Jakubě, že za ten článek velice děkuje a stejně tak napsal, že děkuje za tuto debatu, který, když se tam na začátku zmínil, že Tomáš Ježek se rozhodl, jestli byl lékařem nebo ekonomem, tak jeho syn je lékařem a pracuje v Německu, nežije v České republice, proto se nezúčastnil, ale velice za tuto akci děkuje a taky vás zdraví. Takže není to tak, že by rodina byla úplně totálně nekomunikativní. Za mě asi bude zajímavější, to se pouze ty kořeny, ale já samozřejmě jako začínající novinář po roce 90 jsem poznal Tomáše Ježka až tedy po revoluci. A tehdy samozřejmě ekonomických novinářů bylo velice málo, byli jsme tak dva nebo tři, pokud nepočítám ty novináře z toho minulého režimu,
kterými jak se velice dlouho trvalo, než se nějak jako rozkoukali. A takže já jsem se na jedné zkuze Respektu v létě roku 90 sám přihlásil, že bych rád chtěl pokrývat privatizaci, protože mě to přišlo velice vzrušující, jako bylo to užmené téma. A takže trochu jsem, myslím, znal Romana Češku, ale potom jsem ve smyslu toho, jak jsem pokrýval tu práci, to znamená i zpravodajsky, to znamená popisoval jsem, co se v privatizaci děje, nejenom tady negativní, ale často to byly samozřejmě investigativní věci, které se týkaly skandálu, ale psal jsem i spoustu vysvětlujících článků o privatizaci a s Tomášem Běžkem i s dalšími aktéry, některými zde přítomnými jsem taky dělal spoustu rozhovorů o privatizaci a velice jsme se, řekl bych, zpřátelili, měli jsme velice dobrý vztah, takže já bych na prvním místě to, na co bych vzpomenul rád, že to bylo skutečně mezi těmi lidmi, kteří stáli na počátku té transformace, takový skutečně nejotevřenější, nejpozitivnější člověk, který nejenom, že byste ho rádi viděli, ale on skutečně dával najevo, že rád vidí vás, byl velice entuziastický, nadšený a prostě dával do té své práce celé srdce a to bylo, to je věc, kterou poznáte prostě hned. Rozhodně nebyl nikdy arrogantní, alespoň já si ho tak nepamatuju, ani kdybychom si vzali některé jiné aktéry zase reforem, tak ve srovnání s nimi, tak Tomáš Ježka nikdy nečešil, nebyla cítit arogance ani řekl bych ideologická, to znamená to přesvědčení o té jediné ideologické pravdě, ani lidská nebo nějaká povýšenecká. V těch tehdy třenicích, řekněme, kdyby to velice zjednodušil, že se k tomu dostaneme mezi, řekněme, 68-ky, kteří tehdy byli pro mnohé liberálně pravicové ekonomy takový jako největší postrach nebo public enemy skoro, tak to možná to třeba vnitřně cítil taky takhle, rozhodně se k těm lidem arrogantně jako nechoval, aspoň pokud já jsem toho mohl být svědkem a pokud jsem to vyzval, vždycky stejně jako se nám tehdy jevily jako fatální spory mezi občanským hnutím a ODOU a ODS, tak si myslím, že zase jsem byl svědkem toho, že Tomáš Jiřek se ke všem lidem choval skoro stejně zdvořile a otevřeně, aspoň to, takhle si ho pamatuju já. Velice zajímavé, určitě se k tomu někdo později vyjádří, je téma takového zdánlivého chaosu, protože z dnešního pohledu by se zdál zvláštní, že se věci dělaly víc srdcem, než jak si, že by v ní byl organizační pořádek. Takže už jenom když si člověk vzpomene, jak vypadalo tehdy v reformní kanceláři, která tady u Tomáše Ježka, ale potom teda především, když jsem měl možnost jako reportér se podívat občas do těch na zámek bolinářů, kde se vlastně svalovaly ty privatizační projekty, tak to působilo dojmem takového chaotického entuziasmu, což je z dnešního pohledu věc nepředstavitelná, ale vlastně to taky zajímavá otázka, jestli to Tomáš Ježek pořádku milovní, nebo jak někdo říkal, že měl v té privatizaci nepořádek. Já si myslím, že víceméně byl pořádku milovní, ale nicméně na takový chaos a všude se povalující štosy patrní, tak na to člověk taky zralistý vzpomíná jako něco, jako na něco stěží, nevěřitelně. Když jsme tady bavíme o nebozmění, i Institut pro politiku společnosti je členem liberální frakce ELF a tak dále, frakce ALDE Evropského parlamentu, tak liberální institut je liberální. Když se tady budeme bavit o liberalismu, tak Tomáš Ježek podle mého soudu byl určitě proponentem klasického liberalismu a rozhodně ne toho liberalismu fundamentalistického nebo libertariánství a tak dále. A jakýkoliv fundamentalismus mu byl v životě protivní, a to nejen jak by se týkalo liberalismu,
ale řekněme i v té oblasti privatizace, takže on skutečně byl jakýmsi příznivcem kombinace těch metod, a ne, aby se všechno dělalo jenom jednou metodou a tak dále. A v mnoha věcech v tomto ohledu uspěl, samozřejmě žádná privatizační metoda sama o sobě není dobrá nebo špatná, každá měla z nich spoustu nákladů, kuponová privatizace měla spoustu chyba nákladů, privatizace schvalování projektů, privatizace příjmů, příjmy podle podniků měla spoustu nákladů, byly tady obrovské problémy s bankovními úvěry, které financovaly privatizace, ale každá ta aukce malé privatizace samozřejmě všechno mělo obrovské náklady, nic nešlo dělat bez chyby. A proto bylo skvělé a výborné z mého pohledu, že se podařilo ty metody kombinovat a proponentem toho kombinování pro mě byl Tomáš Žižek, který se za něj stavil. On také byl velmi příznivcem restitucí, bez něj by taky nikdy nevznikly. Nejenom, že by nebyly restituce v té podobě, v které byly, možná by nebyly vůbec, nebyl by ani restituční investiční fond, který on založil a velice na to byl hrdý. A potom tady samozřejmě, čeho si nesmírně vážím, tím už bych ten vstup svůj uzavřel, bylo to, že on od začátku jakkoliv byl samozřejmě také proponentem toho, že nemohou předem privatizaci připravovat právníci a že není možné, aby privatizační proces a schvalování privatizačního projektu bylo možné napadat u soudu, protože to bychom neměli zprivatizované nic dodnes, takže na tom nech se trval, ale závěr byl se svědčen, že v momentu, kdy privatizace skončí, musí nastat standardní regulace a bojoval za to velice tvrdě a v politice byl jeden z mála. Bohužel se podle mě ta regulace opozdila o 5 let. On sice dělal všechno, aby tady byla, ale zůstal v tomhle tom boji trochu sám v politice, tedy jinak samozřejmě existovali lidé, kteří o tom psali, o tom mluvili, ale to on považoval velice za velice důležité a to, že se to nepovedlo, tak dostalo samozřejmě byl velice potom zklamán. Ale já už mluvím dlouho, tak radši to nechám na ostatních. Dobře, já děkuji za ten úvodní vstup a požádám Pavla Kyselmu. Hezký večer, děkuji za pozvání na tuhle debatu, která mě lidské. Nebo vlastně její hlavní předmět je mi vždycky velmi blízký. Já jsem měl Tomáše, jak on zase zmínil, možnost pozorovat každý týden. V těch jeho exekutivních funkcích jednak jsem si odchodil v roce 92 jako zástupce České národní banky celou Bihardovou vládu, kde působil Tomáš jako ministr, protože to se bylo pro mě zajímavé pozorovat a myslím, že pozorovat ze zájmem i mě. Pozorovat, jak se budeme chovat úplně nových rolí, protože jsme se znali hodně z 80. let. A pak jsem působil dlouhá léta v prezidiu Fondu národního majetku, kde vlastně jsme byli takovým velicím orgánem toho exekutivního výboru na čele s Tomášem. A myslím, že to je věc, které se jednou ještě vrátí jako historie a za trošku naťuknu. Ale tam je ten největší vliv a to nejtěsnější lidské pouto určitě vzniklo mezi námi, já teď budu mluvit za určitou generaci mezi námi mladými tehdy v Akademii věd a Tomášem. Tomáš patřil prostě ke guru těch mladých, většinou to byli, myslím, kluci, jako to byl Josef Potrba, Roman Češka, Jiří Jonáš, Honza Mládek, Karel Kříž a dále. Doufám, že na nikoho nezapomněl z těch potom dlouho viditelných lidí. Patří k jedním z těch velkých guru Akademie věd ekonomického ústavu nebo prvnostňáku, kteří se nejenom věnovali otázkám budoucí transformace, o které nikdo netuší, jestli vůbec přijde. Myslím, že nikdo v té naší skupině, jako myslím, krokom je Karel Kříž. Československo na rozcestí, tam jsme si docela půjde. Ano, Československo na rozcestí jsme psali s tím, že si podepisujeme výpověď a Tomáš byl jeden z lídrů jako tohoto projektu s Josefem Šilencem, ale já jsem nevěděl, jestli se toho nikdy dožiju, jenom Karel Kříž, já
vždycky ukázal na někoho, řekl, chovejte se k tomu člověku slušně, ten je od podzimu roku 89 primární persona a přijde na svůj komunistický pašarik, to říkal veřejně. Ale Tomáš byl pro nás ohromným vlivem. Musím říct, že k těm vlivům tam určitě patřil Klaus z oblasti makro, patřil tam Tříska Hlaváček z oblasti aplikace standardního mikroekonomického aparátu na různé situace. Víc více či méně úspěšně učili matiku. No, centrálně plánované ekonomiky. Patřil tam určitě Želeněc Mačov z oblasti politické a institucionální ekonomie a Tomáš Ježek. Neuvěřitelný apoštol prostě hajkovsko-šumpeterské pojetí s neonsetek biznisu, ekonomiky a vůbec světa. A byl to, musím říct, důsledný ochránce právě těch hodnot v těch debatách, ale i v psaní těch československých národcestí a těch dalších výzkumných prací, který neustále nás jako mladé vlastně vzdělával v této oblasti. On v tu dobu překládal už pro prostějáků Hajeka a občas se zmiňovali o tom, že za jízdy bych poznal i Václava, který seděl si muskou naproti pro prostějáků. A musím říct, že to byl pro nás jako neuvěřitelný silný inspirační vliv. Dodnes přemýšlím hrozně o tom, co vlastně z toho, čeho on byl apoštolem, co z toho se vlastně dneska hroutí, eroduje v našem světě, a nemyslím tady vůbec jenom v prostředí Česka a nejenom Evropy, ale celé té euroatlantické civilizace a co z toho se jakž tak ještě naplňuje. Nezapomeňu nikdy, že byl vždycky tím, kdo zdůrazňoval jako liberál správný, ale tehdy to nebylo samozřejmě. Význam abstraktních pravidel, vždycky říkal, ne těch pravidel, které říkají, jak má fotbal dopadnout, dokonce kdo má vyhrát, které nikdy mě padne gol, čímž parodoval vlastně celý ten model centrálního plánování, ale prostě abstraktních pravidel, které neurčují, které určují jakási pravidla interakce, ale nechávají otevřený konec, nechávají prostor svobodě. Také nezapomenu nikdy, byl to jeden z prvních lidí, od kterého jsem to v životě jako mladý člověk slyšel, tak intenzivně zaujímavě nesměrně ho důraz na svobodu versus demokracie. Tam na demokracii prostě vždycky si víc ještě hlídají na svobodu, protože víme, jak může demokracie nedobře, právě s nedobře aplikovanými obecnými pravidly dopadnout. Z vlády si pamatuju jeden jeho fantastický bonmot, kdy přece jenom v té Pithartově vládě zaznívalo často lecos, takže to diskuse, kdy jsem si připadal v deja vu, kdy znovu jsme museli obhajovat některé věci, které pro nás byly už docela zažité a přirozené, ale vůbec nebyly v té polistoporové společnosti takhle zřejmé, samozřejmě už vůbec ne zakořeněné. Vzpomínám si kuponování některým ministrům, kteří se snažili skutečně neustále tlačit jako silnou legislativní smršť, regulaci a tak dále. On říkal, já netvrdím, že regulace není potřebná, ale neříkejte to v této společnosti, která si za posledních 40 let užila. Připomíná mi to situaci, jako když někdo, kdo spadne do ledové vody a za 15 minut ho vytáhne, zachrání mu život, ale budeme mu vysvětlovat, že otužování je zdravé. No a Josef už připomenul to Československo na rozcestí, a tak tam dám možná svoji velmi osobní poznámku, jako každý ješitný jako mužský. Asi se mě v životě dostalo nejkrásnější pochvaly od Tomáše Ježka, právě při Československu na rozcestí. Víte, že Tomáš byl asi obrovský obdivovatel Mozarta. No, to je prostě, on tak, jak zbožňoval Hájka, tak zbožňoval prostě Mozartovu hudbu. A když jsme s Josefem a s dalšími psali ty svoje kapitoly do Československa na rozcestí, tak si vzpomínám, že jsme si vždycky vyměňovali ty kapitoly, dělali do toho těm druhým korekce. A že někdo si rozebral tu moji kapitolu, si Aleš Boliš, který si jde 2.6. si ji odnášel a Tomáš řekl, říká, co tam s tím chceš dělat, jako s tou kapitolou, co napsal Kysilka. A řekl, no, jako nějaký korekce. A Tomáš se na něj podíval a řekl, ale z Mozarta nesmí vypadnout ani o to. Tak já děkuju tady za dodržení času a žádám Jiřího Švarce. Tak já
jsem si dnes na počest Tomáše Ježka vzal kravatu s Adamem Smithem. Abych teda zdůraznil, že Tomáš Ježek byl politický ekonom, on taky vystudoval politickou ekonomii a jako ekonoma bychom ho zařadili jako Rakušan. On byl rakouský ekonom, on byl velmi silně inspirovan Hayekem, kterého miloval, kterého v této zemi se domnívám i v té době nejlépe znám a nejhloupěji, ale i dalšími rakouskými ekonomy, které on velmi poctivě překládal. Tomáš Ježek byl nejlepší poctivec a pracant, protože překládal díla, která byla velmi těžko čtivá a velmi dlouhá. A on si s tím skutečně dal práci s názvoslovím. On vytvářel názvosloví české. A pak nám těch pět kopií rozdal. Takže on tví jeho velký přínos, protože zdůrazňoval, co bylo pro něho velmi významné, to bylo vlastnictví. Vlastnictví a je jaksi přirozené i to, že právě tímto tématem přešel od té teorie do praxe. Já nevím, jak byl Tomáš Ježek dobrým úředníkem. Já si osobně myslím, že on byl lepším vědcem než úředníkem a to asi o tom by mohl lépe hovořit Pavel Kysilka. Nicméně, Tomáš byl kamarád, úspěšný kamarád, velmi důvěřivý člověk, řekl bych místy až naivní. Tomáš nebyl, on byl politik, ale pouze formálně. Jemu chybělo politické myšlení. Jemu chybělo to, taková ta politika vzadu, ty intriky, ten machiavelismus, který k politice patří. To je věc, kterou Tomáš neuměl. A to se také ukázalo například jeho dvou neúspěšných kandidaturách do Senátu. Ale to je teď něco, co naopak zvyšuje, nebo tím chci ukázat, jak on byl průzračný, jak on byl přímý a jak Tomáš, jako myslím si, že on neměl skutečné nepřátel, protože on byl prostě takový, že se na něho člověk ani nemohl a neuměl zlobit. Co je zajímavé, tak Tomáš, věta, mediálně známá věta o úprku ekonomů před právníky. To byla věc, která se paradoxně obrátila proti němu, protože Tomáš byl právě pro ta pravidla. A jak zdůraznil Pavel Kysilka, pro pravidla abstraktní. Tady bych velmi rád zdůraznil Tomáš jako evangelika. On nedává své křesťanství na odiv, proto byl taky evangelik a nebyl katolík. Jsem o něho četl a několikrát slyšel, v Biblii je vše, to znamená negativně vymezená pravidla, desater. Říkal, že ekonomie se v podstatě může říct desater proti právě pozitivistickému, příkazovému pojetí práva, komunistickému. A v tom byl právě, to bylo to jádro, úprku ekonomů před právníky. Protože ti právníci se tady a nemohli se říct ničím jiným, protože nic jiného v roce 90-91 nebylo, než komunistické právo, příkazové komunistické právo. A pokud teda mělo dojít zásadní společenské změny a privatizace měla být právě tou nezvratnou změnou, tou pojistkou, díky které se to nemůže vrátit zpátky. Protože všichni si uvědomujeme, že tak, jak dneska je to zkresleno, to pořád to bylo na marška. 91 nebylo to vůbec jasné.
kam se země bude ubírat. Rozdělení Československa vytvořilo prostě další nejistoty a viděli jsme velmi vážnou debatu, která zpochybňovala privatizaci a která taky částečně zpochybňovala ten polistopadový vývoj. To byl taky hlavní důvod rozpadu české a slovenské politické scény. Takže privatizace je zásadní problém, kterého se Tomáš ujal. Tomáš tento problém uměl velmi dobře prodávat. Všichni si pamatujeme, že on, jak nebyl politik, tak byl mediálně velmi zdatný, že byl člověkem velmi silných stanovisek, velmi přesvědčivý gest. Ta privatizace právě díky němu, protože on působil velmi poctivě. Já se domnívám, že ho snad ani nikdo nemohl nikdy podezírat, že by on z té privatizace prostě měl něco víc než pouze svůj ministerský plát. A myslím si, že celý další život až do své smrti to neustále dokazoval a prokazoval, protože nic takového nebylo, poctivě učil až do smrti. On byl velmi laskavý. Laskavost byla jeho vlastnost. Jako děkan jsem se nechal až někdy zlobil, protože on vůbec v testu tůvko nevyužíval známku dobře. A nedostal tůvkovecké. To se nezná. Takže ty jsi zkazil Pavlovi radost, on tady se nám půjde dostal jednu školu, když kecá, že se nám půjde. Tak je to to. Takže já děkuji za tvé překladný Jiřímu Švancovi a dodám Josefa Kotrbu jeho pohled na to naše Ježka. Tak já mě po předřečníci děkuji za pozvání, za příležitost, můžu pojít u Trze, slovy tady auditorium, kde je hodně tváří znám, a to i z té doby, o které na kterou všichni vzpomínáme, přelom 80. 90. let. A je taky velice těžký mluvit po všech třech předřečnících a zejména Pavlovi Kysilotovi, protože mé vzpomínky si jeho se svým dětě Národní banky hodně překrývají. Tak spíš to berte nikoli jako souvislý hovor, ale jako střípky mozaiky, které bych do toho rád dodal. Moje vzpomínky na Tomáše Ježka se také datují z 80. let, když jsem po vysoké škole víceméně nedopatřením a náhodou se dostal na konkurs na ekonomický ústav Akademie věd, kde tehdejší ředitel druhého odboru a pozdější tvůj spolu člen bankovní rady Mirek Hrnčíř mě intervjuoval a já jsem tam široce rozkládal své notně začátečnické rozumy a on tehdy šel za Želejcem a říkal mu, že tam má nějakého mladíka, který jako hovoří nějak radikálně a že si myslím, že jsem spíš pro něj. A tam jsem se setkal jednak s Pavlem, tou integrující osobou té party byl ovšem opravdu Josef Želenec, který to zbubnoval a neustále prostě nás v pozitivním smyslu manipuloval, takže třeba mě a jedno náš nutil, až se učíme matiku a rozdával nám texty, které jsme měli překládat. Takže dneska to, že jsme překládali anglické texty, zní jako legrace, ale já si myslím, že on nám to stejně dělal spíš proto, aby jsme se učili, protože ono přečíst článek je jednoduchý, ale vymyslet, jak se to má říct, tak, aby to sneslo papír, je mnohem těžší. Ale to je zase jedna z věcí, do které nám měl Tomáš Ježek významným vzorem a učitelem. Naprosto zásadní byla jeho propagace Hájka a rakouské školy. Byl vášní učitel. Jestli to tady nepadlo, ale Tomáš, když hájil své stanovisko, tak přecházel do takového překotného stylu mluvy, až se jako zadíkal, zejména když se poznal, že někdo teda bude přijímat, tak vám
vlastně rozhodně nedělám legrační hudbu. Byl v tom, já se vnitřní opravdovosti měl hroznou sílu. No a samozřejmě, když se mluví dobře, když jsem mluvil o tlustých knihách, ta cesta do otroctví je spíš brožurka, to je, kolik to má 120 stránek. Nicméně on se s tím překládal pro několik lidí. A on to dělal s neuvěřitelnou pečlivostí a pak tím čistotu, že ten jako rozhodně vypadal. Což když se jdeme jako dneska, jak v té rychlé době, když máme to frka, je to venku, bylo to neuvěřitelné. Bylo teda, musím, abychom zase vzdali dík tehdejšímu režimu, tak bylo zajímavé, že nás za tu aktivitu, že Tomáš to překládal, my jsme to četli, tak nás za to všechny platí. Si myslím, že takový luxus ten moderní kapitalismus nutně neposkytuje, ale my si musíme všichni živit to možno poctivě. No mě tedy Ježka, to je tedy opravdu pro tady pamětníky, někdo představoval, myslím, Karel Kříšiše na družební výletu do Maďarské akademie věd, mu žertem přeložili jméno slovy soudruh Tomáš Ježek. Já jsem si to zapamatoval, tak jsem si dneska, když jsem šel, tak jsem si to hodil do překladače a ukázal si, že to, co mě Karel říkal, že znamená maďarsky soudruh Tomáš Ježek, tak to znamená všechno jiné než soudruh Tomáš Ježek. To znamená to nic, ale to se vidím do pamětníku, tak všichni víme, že Karel byl výjimečný jazykový talent, takže jsem vlastně tím překladačem nebyl nijak překvapen. Pokud jde o privatizaci, když jsem se tak prolistovával nekrologii, takže se píše otec kuponové privatizace. To není úplně přesné. On byl opravdu otcem toho, že těch privatizačních metod a já s tím souhlasím. Já si myslím, že to, že se privatizuje, že tu masu privatizací západoevropským způsobem prostě nebylo možné dělat, ale na druhé straně jak v České republice, tak v blízkém zahraničí vidíme, že pár strategických privatizací udělaných tradičními metodami přineslo docela dobré ovoce. Snad nejmarkantnějším projevem osobnosti Tomáše Ježka v privatizaci byla jeho naprostá poctivost. A v tomto smyslu ono není pravda, že nebyl nikdy obviněn. Na začátku Zemanovy vlády dokonce vznikl pokus o nějaký způsob obvinit, nakonec to byl takový novinový show. Ale to, co bylo zase na Tomášovi charakteristické, že on o svoji čest bojoval všemi prostředky soudními a dotáhl to až k té omluvě. Řada z nás v různých období byla pomluvena, ale nikdy se s tím člověk nemaže, protože prostě má jiné věci na práci. Ale Tomáš jako potom šel jako bulldog, dokud té omluvě nedosáhlo. Jestli mě na Tomášovi něco mrzí, tak to byl jeho rozchod s Oda, protože Oda je to z těch bývalých stran a dneska těch bývalých stran je plno a každým rokem přibývá nová bývalá strana. Tak Oda se vyznačuje tím, že každý, kdo v ní byl a potká dalšího listu, tak má radost, že ho vidí. To se prakticky nevidí. Samozřejmě my jsme všichni rádi viděli Tomáše. No, o tom rozchodu s Odou následoval poměrně rychlý rozchod s ODS, kdy to již souvislo s jeho nadcházející profesí jako prosazovatelem a realizátorem regulace kapitálového trhu, což souvislo s jeho filozofickým přesvědčením a s jeho právě tím poctivým přístupem. Nicméně v té oblasti, a já jsem taky přestal sám mluvit, protože jsem nesouhlasil s tím, že nemáme regulovat, a tam sedí Dušan, který tedy vášně objevoval opak. A mně se nechtělo hádat se s přáteli. Nicméně ta regulace se poměrně záhy zvrtla do toho, že se hodně
popisovali americké věci, problémy, které my jsme tehdy měli, byly mnohem robustnější. Já si prostě nemyslím, že problémem 90. let bylo insider trading, protože za první nebyl trading a za druhý ten pojem insider information je v českém prostředí téměř oxymoron. Takže co bylo problémem reálným, že s relativně malým podílem, který někdo někde ovládl představenstvo, a ne, že ošidil minoritní akcionáře, ale opravdu aktiva, ošidil všechny od zaměstnanců přes banky po ty pověstné minoritáře. Kdybych měl to Tomášovo dílo ze svého pohledu shrnout, tak si myslím, že asi největší stopu do historie opravdu udělal tou svojí prací evangelizační, překladatelskou a hájekovskou, byť ani za ty další role, nebo byť ty další role dávaly příčinu, aby asi tam hodí nadále hrdí. To je za mě asi všechno a pane Juchu, vyjdu politiku teďka. Tak já děkuji a skutečně přijde slovo do Romana Jucha, který tak jako mnozí z nás, tak jako já byli v ODA, hezký podvečer, dámy a pánové, vážení přátelé, děkuji za pozvání na diskusi o Tomáši Ježkovi. Já zřejmě jsem ho znal nejméně, takže přítomných pánů a nejkratší dobu. V podstatě osobně jsem ho znal právě na oné katedře institucionální ekonomie na Vysoké škole ekonomické, kterou založil pan profesor Štíma, rektor této školy. A znal jsem ho jako velice laskavého člověka. Má zkušenost s politikou, je ta, že ti nejlepší politici byli osobně velice vlídní lidé, nemyslí si o sobě nic moc, ale nemuseli být nutně ti nejpopulárnější. Naopak ti, kteří byli častokrát populárnější, byli jako osobnosti a politické charaktery celkem odpudivé. Stejně jako pan docent Švárd jsem na účest Tomáše Ježka vzal kravatu za Danem Smithem. A musím říct, že na začátku 90. let, když jsem ho vůbec neznal osobně, jsem byl ním fascinován. Fascinován jeho vystupováním v televizi, mimochodem jeho sviatku, které byla zmínka, byl můj spolužák na medicíně, byli jsme v tom stejném ročníku. On u lékařství zůstal, já nikoli. A první knížka, která mi poskytla v podstatě téměř nekonečné intelektuální blaho, byla právě Hayekova cesta k nevolnictví, v jeho překladu cesta do otroctví, která vyšla na podzim roku 1990. To dnes na ní vzpomínám jako na svůj první skutečně vážný polibek. Na to, jak neskutečně skvělé. Samozřejmě člověk se intelektuálně časem vyvíjí, ale na cestu do otroctví, třeba u Tomáše Ježka, člověk vzpomíná jako na tu svůj první lásku intelektuální. O asi 10 let později, na přelomu minulého a tohoto století, jedna slovenská novinářka, paní, která se pak vdala za jednoho českého diplomata, který působil v Berlíně v té době, paní Týna Matulová, jednou jen tak mimo děk řekla, že slovenská pravice po listopadu 1989 vznikla tak, že na pravici jsou ti, dočetli Hayeka, dočetli cestu do otroctví. A sám za sebe musím říct, že to je pravda nejenom ohledně slovenské pravice, ale i mnohých lidí na pravici české. Když někoho velice obdivujete, co děláte, v mém případě ho imitujete. Já jsem Tomáše Ježka obdivoval, neznal jsem ho osobně, ale Tomáš Ježek přeložil Friedricha Gustava Hayeka, Cestu do otroctví, pak třísvazkové monumentální dílo Právo zákonodárství svoboda. No a když jsem ho chtěl tak trošku imitovat, tak co jsem udělal? Přeložil jsem kratičký esej z jeho knížky, která z okolností do češtiny nebyla přeložená. Je to knížka The Constitution of Liberty ze začátku 60. let 20. století. A v té knížce je takový esej, takový postscript, který má název Proč nejsem konzervativce. No tak v roce 93 ve snaze imitovat Tomáše Ježka jsem ho přeložil z angličtiny do češtiny a vyšel jako jeden z bulletinů Občanského institutu. No a právě protože tady, jak mezi panelisty, tak v auditoriu jsou lidé, kteří ho znali mnohem lépe než já, kteří by měli mnohem větší právo mluvit než já, tak skončím tím, čím jsem začal, jeho laskavost. Kdysi kolega v Občanské demokratické alianci a zakladatel Občanské demokratické aliance, pan Pavel Bratinka, na jedné konferenci zmínil větu, která se mi zapsala do vědomí.
Já ji nepoužívám často, ale teď si myslím, že ta vhodná příležitost. Pavel Bratinka na jedné konferenci s okolností o liberalismu a konzervatismu řekl, že zkušeností křesťanství je, že je mnohem snadnější rozvrátit jakoukoliv říši světa, než pokořit vlastní ego. A ať už se podíváte na jakékoliv říše světa, tak každá z nich má vznik, vzestup, úpadek a pád. Každou světskou říši lze nakonec rozvrátit a zničit. Ale pokořit vlastní ego, to je fakt těžké. A Tomáš Ježek jako ne ekonom, ne překladatel, ne myslitel, ne politik, ale jako křesťan je pro některé z nás vzorem toho, jak být křesťany lepší. Že si myslím, že to je z mála lidí, které jsem měl, protože jsem se v životě potkal, kteří dokázali pokořit vlastní ego. Děkuji. Já děkuji všem řečníkům. Samozřejmě by mohl být prostor, abyste i vy další se zapojili do diskuze, nebo panelisté si budou chtít něco dodat. Já bych teda dovolil, aby Tomáš řekl mezi námi i vlastně nějakou vlastní myšlenkou, jak jsem řekl, neautorizovaným rozhovorem, který je teda jazykově upravený, ale myslím si, že se hodí k tomuto tématu, k morálce. Morálka je jemný a složitý neustále obnovovaný soubor zákazů a omezení, je přímým produktem světa svobodné volby a tržních sil, stejně jako právo. Morálka a právo jsou součástí tého škotu, který ochraňuje a vymezuje sféru soukromé iniciativy každého jednotlivce. Tam trošku přeskočím, je to náboženské, třeba pro mě jako agnostika. Není až tak úplně zajímavé, ale naprosto jsem to třeba respektoval Tomáše, že ta morálka má v metafyzické křesťanské podobě formu svědomí, povinnosti a odpovědnosti k Bohu. V tomto smyslu je možné mezi tržní hospodářství a morálku položit rovnítko. Trh nemůže fungovat bez morálky. Nemůže fungovat bez toho, aniž by byla co nejdokonalej vymezena vlastnická práva a ochrana oblastí soukromé iniciativy. Tím skončím. A vlastně bych chtěl trošku za sebe navázat na to, co říkal Jiří Švárc. Přestože Tomáš Ježek je pachatelem té nešťastné věty o úprku před ekonomy, tak potom... Ekonomů před právníky, tak potom vlastně celou dobu, myslím, že symbolizoval právě takový ten morální prvek reforem. Když teda byl osobní, tak myslím si, že spousta ekonomů, nejenom samozřejmě Václav Klaus, způsobili buď technokraticky, anebo čistě jako ekonomové. A Tomáš Ježek podle mého názoru se hodně stal tváří privatizace a tváří toho jakoby slušného kapitalismu, takového toho lidovějšího, takže řeknu třeba Tečerovského. A myslím, že tomu velice pomohl, že skutečně ten kapitalismus, tak jak se budoval v 90. letech, hned od začátku nebyl jenom čistě jakousi manažerskou operací, že tím právě svým překotným projevem, opravdu tím šířením chaosu a velmi osobitým projevem, myslím si, že těmto věcem velice pomohlo a že skutečně s tou morálkou, z jeho úst to vůbec neznělo nějak přehnaně, nevkusně, skutečně ta laskavost tam byla silná. Jestli si dovolím trošku říct něco i nejkritičnějšího, ale tak jak já jsem zažil teda v těch letech 2004-2010, tak samozřejmě vnímal stále tu křivdu, že nemohl pokračovat jako minister privatizace v roce 1990. Takže bylo vidět, že přes všechnu svou laskavost tak dál se prostě v sobě pěstoval určitou křivdu vůči třeba hodně jedné konkrétní osobě. A dost těžko se s tím srovnávám, že mu bylo jeho dítě ukradeno, že to nemohl dotáhnout a nemohl mít možná i ty výsledky. Chlubil se seznamem vlastně opět z Gerhardovy vlády, kolik podniků se privatizovalo přímo. Já mám pocit, že bylo snad 67 a jenom jeden se dostal, prostě jeden skončil špatně. To znamená, prezentoval se, já myslím, velmi pečlivě i dokumentoval jakoby úspěchy té privatizace a byl takový její obhajovatel a propagátor, který pro vás teda ještě mladší, já jsem tady o generace mladší než většina panelistů, tak myslím, že by tu mou generaci, řekněme 45 a níž, jako zasáhl jako osoba, která byla skutečně hodná respektu. To bylo za mě. A teď
určitě prostor pro pokoly expanalistů, pro vás ještě využít možnost zapojit. Tomáš Žižek odešel dělat ministra a paní Budešová mi řekla, tam je volná židle v rozpočtový výbor, takže jsem po něm zdědil i spoustu práce a spoustu informací. A tak jsem vstoupil do občanského hnutí, který propadl. A já jsem do toho parlamentu pak chodil k Tomášovi, který dělal předsedu rozpočtového výboru. Proto jsem se přihlásil, abych dokumentoval to, jaký ten Tomáš byl. Seděl jsem tam před pokoji a přišel tam Petr Nováček. A tenkrát se vedla nějaká debata o tom, co mají nám Němci vrátit a takovýhle věci. A Tomáš tomu Nováčkovi říkal, hejte, mě Němci zabili tátu. Kolik si mám za něj říct? Jo, Petr Tomáš, teda Petr Nováček, ho tlačil do toho, aby se vyjádřil k těm náhradám, které bychom měli do Němcích. A on řekl tohle, načež Petr Nováček zavřel dveře, on pokračuje ramenem a řekl, už tomu rozumím, a odešel a skončil to. Čili tam byli jenom tři aktéři, Tomáš už to nikdy neřekne, já a Petr Nováček to asi taky neřekne. Ale chtěl jsem tím dokumentovat, jak Tomáš je. Potkal jsem se s ním v Plzni někdy před dvěma lety na ulici a vzpomněl si na mě a pozdravil mě. Pamatoval si, prostě on měl svojí paměť. A jsem rád, že jsem ho takhle poznal. Díky, jenom se chtěl podělit. Já děkuji. Pokud nebudu to zase, tak začnu vyvolávat. Třeba Pavel Bratinka, ten by si měl něco nachystat. Děkuji. Já jsem
přikládal tu knihu samozřejmě ve své práci, to byla práce úřednická v Ústavu technického rozvoje informací. Kam jsem se dostal po té, co jsem do Akademie věd končil na pracovní poradě pro politickou neangažovanost. A překládal jsem to v této instituci samozřejmě i při práci, protože občas, jak to sociální bylo, dával práci ve nemocnici. A povolali nás tehdy jako úředníky z tohoto institutu na federální ministerstvo všeobecného strojírenství, abychom vypomáhali tomu ministerstvu zvládnout obrovský příval byrokratické práce. Ta spočívala v tom, že se vytvořilo obrovské množství formulářů, které měly zajišťovat technický rozvoj. Muselo se to kopírovat 30krát, ale udělal se kopie ještě dřív, než se to rozstřídilo, takže a tak dále, a tak dále. A když jsem seděl na ministerstvu za hromadou spisů, tak jsem zrovna překládal několik věd z Hayeka, kde Hayek tvrdil velmi správně, že nepřekonatelný problém, jeden z nepřekonatelných problémů socialismu bude absolutní neschopnost skoordinovat práci různých prvků v ekonomice. A já jsem to okamžik byl skryt za horou spisů, který se říkalo koordinační plány. Byl to nazvaný formulář KP1, který bude zajistit nějakou koordinaci. Takže málo by se nikomu na světě stalo, aby četl nějaké proroctví a byl fyzicky u toho, jak byl úžasný pocit, dneška ani nezapomenu. Dobrý večer, dámy a pánové. Já mám právě otázku na tom střední dílo, na to kulturní dílo už cesta do autorství Fona Hayeka. Já se chci zeptat pane Vestu, jestli s postupem času, když to, jak jste správně řekli, to dílo bylo přeloženo v roce 1990, tak jestli vlastně v té ekonomické teorii nastaly nějaké nové skutečnosti, že byste si troufli při vší úctě k Hayekovi i Tomáši Ježkovi některé ideje nebo té zase k němu upravit. Děkuji. To dílo Tomáš, to dílo už bylo v dispozici přeložené za totality, kde se to dostalo do ruky v létě 89, v samizdatovém vydání, takže to bylo spojené přepsané na stroji. A takže domnívám se, že Tomáš to překládal už v roce 88. A já si myslím, že ne. Já si domnívám, že ne, že to je tak fundamentální dílo, které opisuje, které vychází z nemožnost plánování a koordinace detailní na základě symetrie informací a nemožností zpracování všeho toho, že v podstatě velká díla, stejně jako například Bohatství národů od Adama Smitha, je těžko poopravovat. Oni vznikly v nějakém kontextu, a ta velikost toho díla je právě jejich nadčasovost. A ta nadčasovost se a myslím si, že ji nikdo nespochybnil za cestu. Já s tím naprosto souhlasím. Nedávno jsme tady měli seminář k 500 let vzniku vlastně protestantismu a vzpomínali jsme na Luthera. A musím připomenout, že to byl vlastně zase Tomáš Ježek, který vnášel do našeho okruhu lidí i to téma, zejména té kalvínské protestantské etiky a jeho vlivu na vznik liberálního demokratického kapitalismu. A to Tomáš vždycky z toho Hayeka pro nás, když jsme o něm mluvili, tak vytahoval klíčové teze. A co je zajímavé, že on měl rád velmi dvě teze, které byly spíš varovné od Fona Hayeka a dneska se naplní, takže naopak bych řekl, že Hayek je platnější dřív než kdy jindy. A ty teze, které nám Tomáš, když to překládal, tak nám je
než nám to předložil ten strojopis, tak ty teze zněly za prvé, že jakmile společnost opustí ten státně plánovací dirigismus, tak ho nahradí dirigismem paragrafu. Jo? K čemu už dochází vlastně? Ta zbytnělost, tak jak nás vlastně ta centrální plánovaná ekonomika omezovala naši svobodu prostřednictvím příkazových plánů, tak dneska ta naše svoboda je ohrožena z druhé strany jako paragrafy a regulačním prostě běsněním. A tak to byla první prognoza. A druhá prognoza, která se naplňuje, Hayekova, zase vzpomeňte si z cesty do rostliny nebo nevolnictví. Hayek říká, že poté, co socialisté všeho druhu neuspějí na národní úrovni, tak se přesunou i se svými ideály na nadnárodní úroveň. A zase jsme si to dneska jako bohužel svědky, protože vlastně evropské struktury, ale i některé struktury OSN a některé další nadnárodní instituce vlastně jsou dneska houpou pro něco, co jsme si mysleli, že bude postupně zanikat. A ono se to bohužel na té úrovni docela dobře daří. A děkuji. Slovo vám. Já souhlasím. Ta hlavní teze knižky je podle mě verifikovatelně pravdivá. On ukazuje, že nedokonalé nikdy nebudou schopni racionálně a úspěšně řídit společnost. Reálně lidé, ale dokonce ukazuje něco navíc. Kdyby všichni lidé byli anděle, dejme tomu svatí Františkové z Asisi, tak stejně by se jim to nepovedlo, protože by neměli dostatek informací. Takže já si myslím, že na té knize, v té její hlavní tezi, není cokoliv, ona je verifikovatelně pravdivá. Pokud bych mohl zmínit trošku jiný názor na jednu její pasáž, tak si myslím, že Hayek, který tu knížku psal v roce 43, vyšla v Anglii v roce 44, v Americe v roce 45, byl podle mého názoru příliš tvrdý na britský imperialismus. Což, když jsem já jíče, to by bylo sympatické, protože Hayek byl vecklovský liberál, klasický liberál. A neměl rád imperialismus, nyní po těch 27 letech nebyl bych osobně tak moc tvrdý na britský imperialismus, naopak bych si myslel, že ty země, které měly to štěstí být britskými koloniemi, tak v podstatě vyhrály v loterii osudu. Ale to je marginální politický názor, ve kterém mám trošku jinou pozici, než by mělo. Děkuji. Děkuji moc za slovo a za to, že se tahle akce koná. To si opravdu vážím. Já bych chtěl dodat ještě jeden rozměr Tomáši Ježka, který jsem měl šanci sám poznat. Ekonom, laskavý člověk, titán transformace, člověk, který přeložil něco, co bylo kanonické pro vzdělávání řady z nás. Tak ještě jeden rozměr. Tomáš Ježek, pedagog. Pedagog vynikající. Já jsem měl tu šanci v něj absolvovat ten kurz ekonomické učení FA Hayeka. Jsem hrdým pyšným vlastníkem jedničky a Jiří Švarc to nebude takhle jako degradovat. A cením si, že to do dneška mám schováno jako v indexu. Ale ten kurz tehdy on postavil na tom překladu, na který zdálo se mi, jako byl úplně nejpyšnější, právo zákonodárství svoboda. Z toho nás učil a z toho nás zkoušel. A strašně zajímavé bylo, že si vlastně nepamatuju na rozdíl od úplně všech jiných přednášejících na VŠE, že by z jeho přednášky kdy kdo odešel. Z jeho přednášky nikdy nikdo neodešel. Aspoň za tu dobu, co já jsem tu měl šanci studovat. A zdálo se mi, že potom jako i v těch pozdějších obdobích, kdy už jsme taky vedli vážné debaty, to je jako, když si člověk vychová ty fundamentalistické žáky, tak oni mu to potom jako vrací a ty fundamenty mu jako připomínají. Tak si pamatuju ty vážné debaty, které jsme měli o tom, jestli jako musí být vlastníci všech akciových společností skutečně známí a jestli je potřeba zlikvidovat anonymní akcie, tak tehdy si pamatuju tu děsivou debatu, kdy jsme říkali, Tomáš, jak byste nás učil tehdy, že ta společnost, ta akciová vznikla jako ta Société Anonyme, jako máme z toho, to máme z těch vašich kurzů. Když se tohle jako poměrně tak i v těch posledních letech, kdy učil, tak mám pocit, že
takže zase jenom jako moje vzpomínka, že se to strašně dobře poslouchalo a že by měl prostě ten sál vždycky úplně zhrnout. A to by lidi, kteří, řekl bych, ideově byli úplně jiné, což bylo fascinující. Děkuji. Také děkuji. Nevidím. A naučím se, kdo diskuje, prosím, připravte si, jestli vzpomínky nebo otázky, náměty. Děkuji. Já bych ještě teda dodal za sebe k tomu Hajekovi, samozřejmě nechci tady mluvit o těch jednotlivých spisích, ale zase můj názor je samozřejmě ten, aby jsme to tady neprezentovali, tak nebo aspoň já bych k tomu rád něco dodal, že Hajek měl ve všem pravdu a Keynes třeba neměl pravdu. To je docela jako zajímavý, když se podíváme na ten začátek 90. let, tak to byla i skvělá doba, kdy jsme tady i spoustu panelistů chodili do hospody, já si pamatuju, jak jsme si tam, jak Keynesianec byla nadávka, že jo, a tak dále, tak samozřejmě tak, no jasně, tak jako česká společnost samozřejmě jako potřebuje neustále ku příkladu diety obruče prostě různých byrokracií a byrokracií a navíc v době, kdy přišla ta velká krize v roce 2008, přibyly vyhledy stádiu cyklu. Ale myslím si, že třeba nejenom můj, ale spoustu lidí do značné míry trošku změnilo názor, tak je myslím právě v tom, co stát má dělat nebo nemá dělat, když dojde skutečně k tomu obrovskému výpadku bankovního sektoru v hrozbě za toho, že skutečně nastane infarkt v té globálně propadené ekonomice ve finančním sektoru. Tak. Mimochodem v Americe, kde to spousta lidí změnilo názor, spousta lidí to intelektuálně prožívalo, tak tehdy ta doba byla velice vzrušující jako pro lidi, kteří to zajímalo, podobně vzrušující jako byl začátek 90. let tady. A bylo na internetu i spoustu videí, které doporučuju zájemcům, třeba se to můžou dohledat, nahrávali to různí herci, ale byly to krásné právě polemiky, já nevím, jestli třeba Mojmě to sledoval, nebo jestli tady někdo byl, ale byly to polemiky právě Hayeka s Keynesem, hráli to nějaký známý herci a vždycky se, byly to asi tři série, 20 minut se vždycky vážně hádali a výsledek to, a to se na to právě líbilo, že bylo těžko říct, kdo z nich vlastně je chytřejší a kdo má relevantnější argumenty. Takže samozřejmě to není tak, že by se to týkalo toho, co potřebovala Česká republika na začátku 90. let, nebo co potřebuje dneska. S Pavlem souhlasím samozřejmě byrokracie, regulací, které se skoro nestaví, tak dále nevím, čím to je. Ale prostě jiná věc je ten názor na to, co se stane, když přijde ta obrovská krize, když jádro je v tom finančním sektoru, která přichází třeba jednou za 100 nebo za 80 let, že ale prostě čas od času přichází jako velká. A to je jenom taková vsuvka k tomu individuální názor, že samozřejmě s recesí a s normálním výkyvem ekonomiky se zachází jinak než touhletou model of all crisis. Ale ještě teda k tomu naši, já jsem zapomněl říct, ale jako kdybych ho viděl, tak on vždycky rád ukazoval tu ceduli, jako, jak se to ministerstvo jmenuje, a to jsem strašně vždycky říkal, všimněte si, je to ministerstvo pro správu národního majetku a jeho privatizace, to je strašně důležité, že tady napsalo tak, a jeho privatizace, tak jako kdyby ho slyšel. Tak to jsem ještě chtěl dodat, že ta konečnost toho existence toho úřadu pro něj byla vlastně strašně důležitá a vždycky zdůrazňoval ten rozdíl s tím Trojandem německým, kde a snažil se to novinářům všem důkladně vysvětlovat, že ta představa, že nejdřív ty podniky restrukturalizují, refinancují, ozdravím a pak je se jich nějak zbavím, že to skutečně není možné, abychom touhletou cestou šli. Když ještě teda Pavel zmínil tu Evropskou unii, tak tam studi. Ano, samozřejmě, ale nicméně Tomáš Žižek byl velkým příznivcem Evropské unie i eurozóny, i našeho vstupu do eurozóny, abychom to férově řekli. Což samozřejmě ne, že by s náma nesouhlasil, že tam je příliš byrokracie, ale nicméně to považoval za strašně důležitý. Tady v tom prostředí českým hodně euroskeptickým tohle to zdůrazňuje, že Evropská unie je správná cesta, eurozóna je správná cesta. Tak jakkoliv s tím byste asi nesouhlasili, tak leckdo tady, tak je potřeba to férně připomenout, že on skutečně tohle to měl jako jasno a nechtěl o tom ani moc polemizovat. Já dělám takový debaty s ekonomama, další dobu už jednou týdně nejdřív hospodářská, tak
toho taky zúčastnil. A bylo na něm vidět, že má nechuť to příliš dokonce jako rozebírat, proč ty detaily toho, jo? Že prostě fakt Evropská unie pro něj byla argumentačně se jí zastávala v několika větách. A tak to ještě je rozhodné. To jenom, aby to tady bylo slyšet. Dobře, děkuji. Takže opět je možnost to využít. Já teda navážu na to, nebo nejsme domluveni, ale navážu na to, co říkal Jan Háček. Právě Tomáš Ježek nepřikládal zdaleka jenom Háka a právě vydali třeba zásady liberálního řádu, což taky velice doporučuju. Sborník, kde je tam 6-7 výrazných liberálních ekonomů, od Háka jsou tam asi 4 statě a pak jsou tam prostě něco od Friedmana, ale prostě i dalších, pro mě teda právníka, ne ekonoma, ne úplně třeba známý lidi. A mimochodem Tomáš Ježek přeložil i dvě statě podporující Evropskou federaci federalistické, nebo Tribune, a mimochodem jednu. Takže my, když jsme se spolu v těch letech 2004-2010 potkávali, tak skutečně mohu potvrdit, že ten vztah Evropské unie byl vstřícný, ani ne úplně v té ekonomické rovině, myslím, že to byla doba trošku toho kulturního pohledu na věc. Tak, jste mě potřeba, abych říkal něco osobního, protože nevidím, že někdo přihlášen. Možná bych se odsískali, že všichni trochu čekají, že tady vznikne polemika, ale já myslím, že to trošku neférově, protože jak já jsem vnímal, tak Tomáš Ježek trošku panu Třískému možná byl několik větší, a on teď by nemůže diskutovat, že to Tomáš Ježek tady. Možná někdo jiný neměl zastoupit, ale nechci nikoho volat, tak to užijte. Já bych si něco řekl. Řekněte nám to. Taky já si všeobecně znám, že jsme s Tomášem ještě velice významně válčili a že ta válka byla taková neúplně vždycky rukavička, taková, že je jeho velká laskavost jako se ne vždycky projevila vůči mě. Nicméně, občas jsem ho potkal a říkám mu, Tomáši, nebýt tebe, tak ten národ na mě zapomene. Není nic horšího, než být zapomenut národem, který byl člověk někdy pamatován. Takže děkuji za pozornost. Někteří byli třeba v KSČ a podobně, šíl takhle jako jednoty generačně jsem zbavil, že jsem v té době nebyl tomu jistán, ale čekal bych, že budeme zbavit toho Tomáši Ježkovi, právě třeba předsedovi rozpočtovému výboru, za něho byly rozpočty vyrovnané, což bylo snadné, že byla konsolidační agentura, a takže to bylo trošku takové jako účetní kouzlo, ale samozřejmě Tomáš Ježek například té ale tam s panem Kyselkou jsem se v tom pletl v té bankovní radě, ne, kurze cenných papírů. Takže to byly taky jako důležité i ty další kroky, nejenom prostě ty 90. léta, samozřejmě to, co učil na vysoké škole, možná někdo, kdo sleduje média, nějaký odborník na média, to vystupování Tomáše Ježka jako propagátora, obhajoba. Jako, myslím, že do té diskuze k ekonomice, k reformám právě přinášel zvyšoval legitimitu reforem a vůbec toho pohledu, možná i díky němu, český kapitalismus právě v sobě měl vždycky takovou tu lidovější a citlivější rovinu, než jenom, řekl bych, ten klausovský jako studený pohled. Je to na západě, uděláme to, ten Tomáš Ježek to podle mě vždycky dokázal právě si získat novináře a celkově do toho vnést určitou jako příjemnost, která podle mého názoru by tam jinak, když teda řeknu zase v rámci vody třeba Jiří Skalický, to vůbec bylo neuměl, který byl potom ministrem privatizace vlastně další 4 roky skoro neviditelným. Takže ten Tomáš Ježek, myslím, že velice pomohl tomu dobrému přijímání a vnímání toho slova kapitalismus, který dnes nám přijde asi normálně, ale 90. let je hrozilo, že to bude slovo. Tak jako v Německu se nemůže použít slovo pravice, tak je to
to slovo kapitalismus bylo potřeba obhájit v určitou chvíli. Já možná vzpomínkám na první aukci, první veřejnou dražbu v Československu. Zdá se mi, že to bylo někdy v září roku 1990. Byla to samozřejmě v rámci malé privatizace a tehdy se, bylo to na Mariánském náměstí v budově pražského magistrátu, byla to prostě úžasná věc. To Tomáš mi tehdy volal a říkal, prosím tě, přijď sem, chtěl bych, aby o tom někdo napsal něco, jako, by to bylo dobrý. Tak jsem tak, musím vám říct, že jsem tam jako všude se chodil na čas, já jsem se tam vůbec nemohl dostat. To bylo prostě úplně to praskalo ve švech. Tam televize, novináři, všichni to chtěli vidět, protože dražba, aukce, to bylo něco, co tady asi 40 let nebylo. A to znamená, bylo to nesmírně prostě atraktivní mediálně. Ale co se tam dražilo? Tam se nedražily ty jednotky, ale tam se dražily pronájmy. To znamená obchody a ne ten fyzický majetek, ale prostě to, ta možnost v těch místnostech podnikat. Protože to bylo první, byl tam obrovský přetlak poptávky a ne všichni si uvědomili tu podstatu. Možná, že jo, a možná, že ne. A ty ceny tam byly horentní. Tam se dosahovalo horentní. Přičemž tak vzniklo spousta článků o tom, že ti lidé nevěděli, že si nekupují tu budovu a že si kupují jenom právo v té místnosti. Protože myslím si, že to bylo omezeno na dva roky. A že si kupují jenom právo v té místnosti na roky, třeba něco prodává. A museli se tam prodávat to zboží, které tam se prodává. To zboží, které se tam prodávalo předtím. Musím vám říct, že jsem se, že pak jsme se Tomáš, samozřejmě, jsem říkal, možná, že to ne všichni pochopili, a říkal, to není možný, a jako zdá se mi, že to bylo možný, no, ale... Já teda, když jsem sledoval ty jízdy, šla se před privatizační expoze, tak jsem si říkal, to bude jako nejlepší s tím Tomáš Ježka, ale to nebo mě Tomáš tak nemyslel, jako ta sranda vznikla, že to takže musíme to hodit do malinko vážnější věci. Dobře, tak. Já právě tady to mám před sebou, že ta první privatizace proběhla 28. ledna v tom přesně Mariánském. První dražba, teda citu Tomáše Ježka, takže by tam byla nějaká přesnost, tak absolutně první dražba bylo nějaké kožešnictví Železné ulici, kterou získal rakouský Čech pan Ježka. A při té první privatizaci, kde bylo teda více bloků, tak hned se mu tam stavili dva problémy, protože se přihlásili restituenti. Takže tak jo. Jenom doplňuju, že teda 28. ledna proběhla ta první dražba a potom asi za měsíc tady je psaný, že byla první mimo pražská v Ústí nad Labem. Takže takhle. Je třeba teda říct, že to kožešnictví tam dodnes je, takže ty dva roky nějak... ale myslím, a mimochodem teda není pravda, že to byla první aukce po letech ve společnosti drobné plastiky a v české domismatické společnosti po celou dobu 80. let byly aukce. Ale nekurvali se tam podniky, ale... Uvědom se, a i filatelie opořádala, a i filatelie. Takže buďme přesní, a to aukce, myslím, tehdy by byl Ivo Gamlas, který byl taky jeden z přísedících těch našich dýchánků. Nicméně zpět k Tomášovi, já to zakončím nepopisnou, ale spíš takovou výzvou. Navazujete na otázku, kterou jsme všichni vzpomínali na ty dřevní doby a ne na leta 2000. Ono to je druhý svět, se hrozně zrychlil, my všichni v něm běháme jako ta
smyslovičná veverka v tom kole a nemáme na nic čas. Potom nějaký náš takový starý přítel, mentor nebo tak zemře, tak si říkám, sakra, kdy já ho potkal naposledy, já jsem ho potkal naposledy taky na ulici někdy před 7 lety, byl velice milý. Pozdravili jsme se, já jsem říkal, já musím zavolat, no, protože jsem nezavolal. Takže to je pro takovou výzvu do vlastních, ale i vašich řad, že když máme starší přátelé, tak jsme občas měli potěšit návštěvu nebo obědem, protože oni taky jednou umřou a pak už budeme krát říkat, já jsem jim zase zavolal. Děkujeme, shledanou.